Ahoj, já jsem Kuzi a dneska se jdeme podívat na produkty od Connected, konkrétně řadu Neo. Jste Connected? Jdeme na to. Máme tady tři superový gamingový produkty s Rainbow podsvícením. Jako první si posvítíme na klávesnici Neo. Jdeme se teda podívat na to, co najdeme uvnitř balení téhletý herní klávesnice. Okamžitě po otevření tak na nás vyskočí samotná klávesnice, která je takhle kompletně černá. Najdeme tam taky pěkně obužírkovaný kabel, aby něco vydržel, naprosto správná věc. No a podobně jako u jiných produktů Connected, uživatelský manuál, ale taky samolepky, a to ne leda, jaký jsou přímo pro gamery. Takže za mě rozhodně skvělý balení. Jak si můžete všimnout, tahle klávesnice Neo opravdu krásně svítí, protože nabízí Rainbow podsvícení, a to hned v 9 režimech a 4 stupněma intenzity. Navíc má speciální vychytávku, a to funkci, která dokáže reagovat na váš hlas a taky zvukový podněty z okolí. 12 multimediálních tlačítek nahoře klávesnice, tak vám umožní ovládat váš komp opravdu velice pohodlně, a to je za mě naprosto skvělá věc. A jelikož bez pořádný herní myši by to nešlo, tak se teď podíváme na tuhle Connected Neo Plus. Pojďme se tady podívat, co se nachází uvnitř balení téhletý herní myši Neo Plus. Na myš se můžete podívat i takhle zvenčí, ale když už si budete chtít vzít myš do ruky, je potřeba se dostat do samotné krabice a my se jdeme podívat na to, co všechno obsahuje. Otevírá se z vrchní části, najdete v ní samotnou myš, která je pochopitelně taky včetně kabeláže. V balení najdete taky takovýhle adaptér na rozšíření velikosti myši, abyste si ji mohli nastavit přesně tak, aby vám padla do ruky. No a samozřejmě v balení taky nesmí chybět, jako již tradičně, uživatelská příručka, no a taky vzhledný samolepky. Myš Neo Plus nabízí hned 8 nastavitelných tlačítek, z nich hned 2 jsou na přední straně. Tímhle tím spodním si můžu myš rozsvítit, následně opětovným stisknutím si můžu barvy měnit. Hned nad tím tlačítko DPI, kterým si měníme citlivost myši. U myši taky najdete zase tuhletu pěkně obužírkovanou kabeláž, která by teda měla vydržet opoznání déle než ta klasická. No a už jsme zmiňovali vychytaný adaptér, kterým si můžete rozšířit myš zase o velikost výš. Dává se tam naprosto jednoduše, sundáte z pravé strany tenhle ten kus plastu, nasadíte nový, no a rázem z toho máte o dost širší myš. A jelikož k pohodlnému hraní je dobrá pořádná podložka, tak se na závěr podíváme na tuhle Connected Neo. Pojďme se podívat taky na obsah balení téhletý podložky. Krabička se otevírá ze spoda, což vás možná může překvapit, ale věřím, že vás to vůbec nezaskočí. No a jsem sám docela zvědavej, jak to bude s velikostí téhletý podložky. A najdete uvnitř balení kabel, a to je z toho důvodu, že tahle ta podložka umožňuje i osvícení. Tady se můžete opravdu podívat na to, že ta podložka je opravdu hodně velká, no a navíc najdete v balení i tyhle ty klasický Connected samolepky. Možná by vás zajímalo, kolik tahle podložka měří. Je to 800x300 mm, což by vám mělo poskytovat dostatečnou svobodu pro pohyb vaší rukou právě na téhletý podložce. Dále taky povrch je antistatický a velice smooth, takže ježdění myší po podložce je velice příjemný. Možná jste si všimli, že podložka umí taky svítit, to hned v 11 režimech, mezi kterými si můžete přepínat tímhle tlačítkem, a to je hodně cool. Herní výbavu už máme komplet, a tak se můžeme pustit rovnou do hraní. Vy nám do komentářů napište, jakou hru hrajete nejradši. A buďte Connected!